Jo, oh, já jsem gotový tyto dalšího replaye z World of Tanks. Tentokrát s tankem AT-8, přesně AT-8. Je to Tier 6 britské TDčko. A tento tank má pár zajímavých vlastností a předností. Derp Artina, každopádně ještě teďka se zastavím. Nejdřív ještě než začneme s replayem, tak si popovídáme trošku o tom tanku. Tento tank by měl mít super pancíř, má asi 200 nebo 203 mm napsáno předního pancíře. Za to ovšem platí rychlostí, která maximální rychlost je snad 20 km hodině a opravdu to jede tak těch 20-18 na rovince, jo. Není to moc rychle, ani se to moc rychle neotáčí. Ovšem je to docela malý profil, vidíte, vede mě Hetzer, který je maličký tank a já nejsem o moc větší. Až na jednu věc a to zvanou tady ta kopule, tady ty kulometné střílny, či co to je. A to je docela problém, protože tento tank má mít skvělý pancíř, ovšem jsou tu ty weak spoty. Tady to je weak spot prakticky velikosti KV-5. Do něj vás propálí v pohodě. Teda, jakdy. Pokud je třeba proti vám AT-8 se 100 gilem, který má tak 105 mm penetrace, okolo těch 110 mm nepropálíte ten weak spot. A pokud máte už dělo, co má tak 130, nevím jestli 130, ale 140 a víc, tak už určitě v pohodě. Jediná možnost jak dignout je to trefit tady do těch boků, což je tady natočený, nebo tady do té kulometní blbosti. Nikdy tam dingne, nikdy ne. Další weak spot, co je? Tady to jo, tady ten, co to je, nějaký, vypadá to jak, buď jako kulomet, nebo jako nějaký 20 mm kanon, něco přibližně při tom. Tak, když vás do toho trefí, tak to taky prorazí, ale většinou vás tam schválně netrefují. Většinou spíš jen tak náhodně. Další možnost, kde se dá prostřelit dobře tank, jsem myslel, že tady nahoře. Ne do těch periskopů, to ne, ale tady nahoře. Jak je jakoby tady to sklopený, tak už se mi stalo, že zvlášť ty vyšší tanky, jako třeba Tiger 2, už to propálí v pohodě, ale nejenom jako Tigra, ale třeba když už mají trošku větší penetraci, tak už to tam propálí. A pokud jste trošku pod nepřítelem, on je trošku nad vámi, tak už i tady ten sklopený pancíř už mu nedělá problémy a propálí vás jak nic. Každopádně buky jsou slušné, ale není to až tak nic extra, zrek taky. Dává to velice dobrou protekci, tento pancíř proti tankům, jako je třeba tady Crusader. No nevím, jestli to je jedna heavy, ale proti Crusaderovi nebo té co smíčce jste prakticky imunní, jak i v tomto typu uvidíte. A další věc, která je jakoby zajímavá na tom tanku, je ta, že má velice zajímavé dělo 17 liberní, které je velice proslulé, řekněme, že asi není tak slavné jako německá 88, ale je taky velice slavné a dobré. Toto dělo má, když se kouknete, 150 poškození a 170 na penetraci, což 170 na penetraci je to něco víc než má Hellcat, takže to asi není úplně špatné, ale zase Hellcat má vysokou rychlost a 150 poškození, to se zdá málo třeba oproti Hellcatovi, který má třeba těch 240, ale toto dílo pálí velice rychle zaměřuje a je vysoce přesné, což to zaměřování celkem potřeba, protože vidíte, odměna díla je špatný. Ale zaměřuje to bez chuje, takže to ani vůbec nevadí. A ten pancíř není až tak špatný, občas když se trošku natočíte, občas jako šušušušu ze strany na stranu, ale bohužel ten tak se natáčí moc rychle, takže pokud narazíte na někoho na blízkou vzdálenost, tak okolo těch 100 metrů a níž, a ten nikdo nezmatkuje, tak vás v pohodě do toho weak spotu bude propalovat jak nic a vám bude ubývat život. Ovšem, život máte vysoký. 800 je nejvíc ze všech tier 6 TDček. Víte, že mám skoro život jako má heavy na ta 6, což je paráda. Ale i když ten pancíř na tu blízkost není tak dobrý, tak já jsem zjistil, že nejlepší asi je tak bojovat na tu trošku delší vzdálenost, třeba rozmezí 300 a 200 metrů. Na tu vzdálenost už se blbě hůř trefujete weak spot a byste pořád velice efektivní. A na tu blízkou vzdálenost, když už k tomu dojde, tak ono ten tank má, jak rychle to dělo pálí, má velké poškození za minutu. A tak prostě většinu tanků
občas něco dignete, máte hodně života, prostě přestřílíte. A oni většinou, když najednou začne ubývat 150 životů každou chvíli, každou prakticky 3 sekundy, tak ono jim to docela začne vadit. A začnou ty lidi zmatkovat a zvlášť po té kávě dnes, když třeba dignete první ránu, tak už ho rozsekáte jak nic, prostě má vůbec šanci. Ale když už mluvím o těch Rusech, tak ty Rusové jako K1S, IS a IS-3, co mají těch 350 průměrných poškození, tudíž dvakrát je to 780, což je míň, než je můj život. A takže ta šance na to, že mě dají na dvě rány, je méně než 50%, ale když kdykoliv, kdy do mě vystřelili dva Rusové a jenom dva Rusové, tak mě vždycky one-shotuje, takže to je pro mě smutné. Teď se tady kryju za Churchem, ty má když docela dobrý pancíř a můžu za ním schovat trošku svý weak spoty, jako ten kulomet napravo a maličku i tu věžičku, navíc na tuto vzdálenost už by mohl mít trošku problémy to trefovat. Víte, že tady dingnu jsem i KV-nesku, i KV-jedničku, zase jsem dingnu. Takže tu kávu dnesko prorážím naprosto bez problémů. 170 na penetrace kvalitní a pokud s Goldem je 239, což je na svůj týr velice dobré. Takže to kávu dnes dostává docela. Teď bohužel na ní nemá efektní střelu, tak spálím do toho, na koho mám. Káva jednička, teď mě trefila do boku, SU-26, víte, že moc toho neudělala. I když se mi zdá přece jen docela dost na to, co ta trefila, zase mě trefila. Tak jsem to vyhodnotil tak, že okamžitě musím prostě popojet a skrýt se tady víc za toho Churchilla, abych to, aby mě nemohlo tak samo trefilo, víte, že ta kávenička si skoro ani neškrtla. Já bych rád na ně vyjel a dorazil je tam, ale káme na mapu, že jo. Vidím tady čtyři tanky, proti ním tady stojí jeden náš Sturmpanzer, který ještě na začátku mě mám trefil. Tady ještě TLC-8, ještě Hellcat. Takže na základnu jede 6 tanků a já jsem tu sám. Tak je rozhodně dobrý nápad se vrátit. Na Hellcata už jsem bohužel neměl další střelu. Je tu teda ještě KV dnes, ale další základ je 6 tanků, tak co udělám? No, tady budu čekat. Třeba se něco stane, nebo ne, já pojedu pryč, jo, proč bych se vracel. 5 tanků v základně a jede tam chudák jediný sám. Proboha. Každopádně AT8, z začátku to nebylo až tak nic moc, musím říct, z začátku opravdu ne. Zvlášť to stock dělo z AT2 je katastrofální, skutečně katastrofální. A teď jsem viděl, že po mně jde do boku ta AT8, jsem věděl, že mě neprorazí, jsem se jí vůbec nebal. Každopádně to dělo z AT2 je katastrofální. Já jsem zkusil jednu hru, ne. Tak jsem utratil volné zkušenosti, které ostatně doporučuju na to stejně na co jiného to dávat. Jo. Na co jiného. Stejně na to nic jiného nepoužiju, na tanky za to nekupuju. Mám to tady přesně na to. Teď tady KVNS, to je velká hrozba. Zase mě dingo. To. Takže jsem utratil volné zkušenosti, myslím, za pásy, možná i za motor a za dělo. Z kometa, který nebyl tak špatný, ale nebyl tak dobrý jak 17 liberka, ale tu už jsem vyexpil normálně v pohodě. Víte, jsem znova dýmil to kárnesko a to je jedna hlavě není schopná prorazit ani do buku. Takže se snažím dorazit to kárnesko, už si říkám, se krono zajede, ale dobrý, oni už ho dorazili. I do zadku mi neprorazila ta tajnička. Teď mi ovšem prorazilo něco asi háčkem, nevím. Možná měl velký roll. Každopádně teď to musím resetnout, víte, že už je pár sekund, kusádr, to tady trošku podcení, už jsem ho dorazil, to je jednička, já jsem si teď snažil, aby nedetraknul, teď mě detraknul, tak jsem si to opravil, což mě přivádí k další věci. Pokud, určitě si kupte jeden balík oprav, když těch opravářský sady, nebo oprav, takový ten prostě jako vybavení, jako nabiják, když je to v akci, tak to kupte jedno. A pak si to přihazujte mezi tanky, jako třeba dálkohled, tady na to TDčko je to naprosto šíleně důležité. Ty pásy vám ničí často a bez nich jste celkem špatní. A když nemáte 100% posádku a nemáte opravy jako skilly, který rozhodně je povinnost tady mít, tak je to katastrofa, ale i s těma každý i s těma skillama, pokud nejsou na 100%, to není až tak super a myslím, že to rozhodně je potřeba. A když už mluvím o posádce, tak než se dostanete na 100% posádku a to dělo, tak to pořád je to takový no, nic moc, protože on tento tank je hodně závisí právě na těch vlastnostech jakoby toho děla, co hodně ovlivňuje ta posádka, jako je čas zaměření, přesnost a rychlost palby.
jsou naprosto klíčové vlastnosti tři pro tento tank, ale když nemáte tu 100% posádku, tak je to, není to dobré úplně. Takže dokud nebudete mít ho v topu se 100% posádkou, tak tento tank nehodnotíte. Já musím říct, že jsem jezdil s Exidem v chatě a ten na to, ten, když tam si ještě nevím 100% posádku, ježiš, ten na to tak nadával. Byla to docela zábava ho takhle poslouchat. Ten na to tak nadával a potom se mi zdálo, že už na ten svůj pohled na ten tank vylepšil. Já od začátku jsem cítil, jako, že to samozřejmě není až tak super, ale postupně času, jak jsem právě dostal tu posádku, tak jsem věděl, že to samozřejmě přijde až potom, tak už to bylo pak fajn. A ač je to velice překvapivé, tak ten s tímto tankem mám větší průměrné poškození než s mým milovaným Hellcatem. Myslím, že tady mám skoro 1300 a s Hellcatem mám asi 1216. Což značí, že tento tank je vysoce kvalitní, i když jezdí 20 km/h a Hellcat má mnohem víc příležitostí za ten poškození, má větší poškození i dělá, skopí dělo, sakra rychlý, takže tady to hodně značí. A tento tank jsem si celkem užil. Už jsem ho i doexpil, taky díky 5-násobku, už mám AT7 a tam se tou teprve začínám. Takže ta je velice podobná, akorát že má 20 liberní dělo a má ho tady právě místo toho kulometu, což je parádní. Protože můžete vykukovat za baráky, hezky. Ale každopádně pokud se ptáte, jestli bych vám tento tank doporučil, tak řeknu, že ano. Takže to rozhodně bude dost lepší než AT2, která prakticky neměla dělo, to bylo katastrofa, tady to dělo je vysoce kvalitní a je to tank vůbec není špatný. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a ještě jsem zapomněl na výsledky. Takže tady jsou, mimochodem zase jsem začal užívat na prohlížení fotek a těch screenshotů Picassu, protože ten Windows prohlížeč fotek strašný, než se to načte, to strašně dlouho, tady z Picasa od Google to zmáčknu a hned se to otevře, úplně to dobře, nemám až tak špatný počítač na to, aby to zapínalo tak dlouho, jako ten Windows prohlížeč fotek, to je naprostá katastrofa, tady to je mnohem lepší a pokud chcete nějaký dobrý prohlížeč fotek, který vám ještě navíc všechny ty fotky hezky najde a to rozhodně Picasu od Google můžu doporučit. Ale to je trošku z cesty, víte, že vrátím se k replay, že za tuto hru jsem dostal Ace Tankera, tankistu hrdinu, skoro 45 000 kreditů, což je další z věcí, které jsem moc nezmínil, až tento tank velice dobře vydělává. Na neprémiový tank, navíc 6. týru, ty výdělky jsou velice dobré, protože vás za první většinou moc nepoškodí, ty opravy nejsou drahé, munice je zadarmo, skoro stojí stovku a má 150 damage, což znamená, že to má větší poškození, než to stojí. Když si to porovnáte s takovým Tigrem 2, který má 320 poškození a stojí tisícovku, tak ten poměr vám vyjde výrazně lepší tady. Takže vydělávání opravdu špatné není. Dostal jsem ještě ocelou zeď, kterou s tímto tankem také lze častokrát dostat a těch zásahů, co dostanete, většinou bývá spoustu. Ale tento tank na pancíř, ten pancíř je většinou, takhle to řeknu, čím blíž jste, tím je horší. To je dobře popisuje pancíř tohoto tanku. Další věc, jsem dostal obránce samozřejmě, když jsem tam sám stahoval sám proti těm asi 5 tankům, naštěstí potom ke konci už přišel pomoc, když jsem ji úplně nepotřeboval, ty scumbagové to keply, takže už jsem bohužel toho Hellcata, co tady byl, už nestihl dorazit, aby si zajistil váčníka, což je docela škoda, ale to nevadí. A dostal jsem odstřelovače, ty s tímto tankem máte docela časté, míření bleskové, přesnost vysoká, takže pokud zrovna nepálíte jako šílenec za pohybu, tak ta přesnost tam skutečně je. A poškození zamětujte, že je tu taky, 3147 jsem rozdala, 33 nasvítil, což není vůbec špatné. Skoro 12 zkušeností, ale stačilo to na ten tankistu hrdinu, což značí, že asi to jako lidi to tento tank nehraje. Ono těch zkušeností většinou bývají trošku vyšší, ale se jsme na tady tom týru, ale opravdu tolik lidí, až tento tank nehraje, asi se s ním nevede jim tolik dobře. Mně se podle těch statistik, co jsem na ně koukal, vedlo s ním teda dobře. Moje efektivita s ním byla vysoká a myslím, že k tomu tam přidávalo nové věcičky jako průměrné poškození a snad bylo jako nejmenší a nejvyšší. Já jsem měl snad trošku vyšší než nejvyšší, což bylo fajn. A
Ještě víte, že KV1 si samozřejmě vede dobře. S KV1 asi skoro nelze vést špatně. Od nich odvedl velice dobrou práci Crusader, taky byl zelený jako na šestkový zápas. Si vedl velice dobře, to kredit mu musíme dát. Na rozdíl třeba od Toga, který dal má stejné dílo jako já a dal jednu střelu, to byla celkem katastrofa, hochu. Ale zásahu jsem tady dostal 29 a potenciální poškození 5000. Bylo to hlavně tím, že tam trefovali ty kursádry, ty jednička, ty osmičky, ty mi nemohli udělat nic ani z boku prakticky. Což byla docela sranda. Jednou je tam, myslím, že tam mě porazili akorát snad jednou regulérně, jinak mi tam poškozovala artilerie. Pancíř je takový, no, občas bývá celkem dobrý, ale to. Každopádně, pokud se z toho nevšimne, tak mám zase trošku límu, takže to asi ovlivňuje můj hlas. Nevím, jak moc je to znát, ale tady můžete krásně vidět. Opravy 2500, 800, 2629, munice 2800, takže 5000, něco přes 5000 jsem dal za jako údržbu a viděl jsem 24 373 bez prémia. S prémiem 40 tisíc. Takže tento tank na vydělávání asi se dá doporučit. Je, co jsem chtěl. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like a vidíte, že je docela za lichou bitvu jsem to docela dost nastřílel. Takže to je důkaz toho poškození za minutu. A dejte like, já jsem byl Gotvi a teď už doopravdy čau.